Aplikace, kterou vám chci ukázat, je Dirty Baby Care. A je to aplikace sice v angličtině, ale vůbec to nevadí, protože nás obrázky navádí, co máme dělat. Máme zde takovou holčičku a chceme s ní hrát hru. Tak. Aplikace se nám chvilku bude nahrávat a já k tomu jenom řeknu, že jim můžeme dětem dát například za odměnu nebo naopak na úvod tématu, kdy se bavíme o hygieně. Takže máme holčičku, která už nám píše, že chce do pískoviště. Tak dáme ji takhle na písek. A tak, ona nám tam nechce. Tak a nejdřív se chce houpat. Takže se nám houpe. Moc se jí to líbí. Teďka nám chce do pískoviště. Tak, dáme ji do písku. Hraje se na pískovišti. Tak, ale ještě pořád není dostatečně špinavá a ušmudlaná. Teď nám ještě projde větrem a už jedeme vyčistit. Tak tady si myslím, že dětem ani nemusíte moc říkat, co mají dělat, protože oni sami moc dobře ví. S takovými hrami mají docela zkušenosti a nebylo potřeba jim to vysvětlovat. Ani vůbec nevadí, že tam jsou popisy v angličtině. Tak šipky už nám říkají, že jim máme například odebrat listí z vlasů. Tak, všechno jí to vyčistí, děti. Jestli se to povede i mě, to nevím. Tak, teď už nás navádí dál, že si holčička chce nechat vyčistit šaty. Vypereme je. Děti si vyčistí zuby. Sledují dál, jak se například sprchuje, namydlí, učešují, vysuší, vyfenují vlasy. A pokračuje to ještě dál různým mydlením, vypráním šatů v pračce a podobně. Tímto aplikace končí, až je holčička čistá, tak jsme vlastně dokončili celý proces. A můžeme si pak povídat o tom, co tam chybělo, co tam nechybělo, jak to dělají děti doma, jestli se míjí, či nemíjí a jestli jim k tomu třeba pomáhají rodiče, nebo si to zvládnou sami. Tak, to by byla aplikace Dirty Baby Care.